malé chaloupce nad růžemi, za malinkým okýnkem, spínka a spínka, lesní víla. A tak jsme si říkali po ránu, s poutníkama, když jsme procházeli tím hlubokým lesem, že bychom ji rádi zahráli, aby se protáhla a vyskočila do ranní rosy. Starej, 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 lesní lesní. Jo, ale víla stávat nechtěla. Tak jsme říkali, zatroubíme na ní, zapískáme na ní. U. Dávat, pojedeme kočárem, tak stávej, tak stávej, do práce se dávej, mílo lesní, ty du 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 du. Podívej se, je tam kočár, paum, tamhle kočár, a jedem.